Zdravím všechny diváky, opět se vám hlásí Sally a vítejte u tohoto videa. Dneska vám udělám takový krátký návod na to, jak získat free money na Steamu. Běžte na steampowered.com, zde vidíte velký Steam Summer Sales, ale vy vás bude zajímat jenom si jet dolů a zde máte okýnko, kde máte svoji frontu her. Za projetí této fronty her získáváte Steam kartičky, které můžete na Steamu prodávat a za ně si koupit nějakou levnější hru, popřípadě například do CSGO, když by vám to vyšlo, tak si můžete koupit klíček, otevřít bednu, padne vám nůž a je to docela easy profit za to, že tady každý den proklikáte 11 her, myslím, že tady 11 her, to by bylo úplně nádherný. Každý den můžete získat maximálně 3 kartičky, ceny se tam pohybují od pár centů až po větší částky, tudíž je to jenom jako v CSku, prostě jak máte štěstí, tak drahé kartičky dostanete. Nám tady zbývá ještě poslední jedna hra, to si odklikneme a dokončíme si tady frontu. Víme, že už nám tady vyskočilo, že máme novou položku v našem inventáři a je to tady ta krásná popcornová, no 0,10 euro. Víme, že dneska mi padly tyto tři, to znamená 0,30 euro. Steam Summer Sales jsou do nějakého 4.7. to znamená, že ještě tady máme nějakých plus minus 30 kartiček, takže není problém si tam něco málo vydělat a pak si nějakou tu levnější hru koupit. Doufám, že vám toto pomohlo, tento krátký návod, že vám napadají co nejdražší kartičky a vy si pak pořídíte něco, co vás bude bavit a co se vám bude líbit. Já se s vámi tímto loučím, doufám, že tento tutoriál využijete a že budete mít co největší štěstí. Zatím ahoj.